hodně věříme Boha. To je naše tradice Romů. Boha. My uznáme Boha, Ježíše. My Romáci uznáme Boha. A Bůh existuje. Existuje Bůh. Že udělá se rodina, familia se udělá. Vy jste zvyklí. Ale tohle, že pro děcka není nic, co tady dělají v Českou republiku. Chudoba pro děcka. Bída. Děcko musí všechno mít od mála, je všechno drahé pro děcka. Co dostáváte peníze? Oproti děcka. A matka a otec se starají o děcka, že aby bylo dobrý. Aby bylo dobrý, fajn, ale to bez děcka se nedá žít. Jedna máma, 9 dětí, jedna máma, Romka. Ale Češka, bílá, jedno dítě, 2 děti, dost. To je rodina, tohle je rodina. Hodně dětí, ne? To je máma, táta, hodně dětí. Ale peníze málo. Sociál, práce není, rasismus. No, a když chce dělat člověk, tak rasismus neveme do práce. Zkusí 3 měsíce, černej seš, dobrý, jo? A za 3 měsíce zase najdu práci, nepotřebuju. A people, Ukrajina, Rusko berou do práce, ale Romy neberou do práce. To je špatná problém, ten problém velký. Špatný problém. Romové chtějí dělat, nebudou doma sedět, jo? Já mám mozole, já dělám, jo? Já bych dělala, jo? Já práce se nebojím, já chci dělat, ale nesmí být tady rasismus. A když člověk jenom jako každá jiná rasa, jo, jako bílej, jako Češi, Ukrajinci, či Morgonči, to je stejný, pochopíš? Vždy jako Rom, jako nejsem jako každý stejná rasa, pochopíš? To jsme teď jiná rasa, to každý jinou máme, jako vy jste jiná rasa jako my, jo. Já jsem prošla 2. světovou válku. Jo, to bych se taky chtěl zeptat. No. A já jsem dostala peníze, mi dali, já jsem si zažadala, svědkové mi doporučili, můj tatínek umřel, tak jsem živa já, tak jsem si zažadala, aby mi Německo proplatilo nějaké uškození. Tak víš, kolik mi proplatili? 65 500. Aha. A to je málo. Lidi tady Češi dali to k soudu, odvolali se proti tomu, já nic. Teďka řekněte mi, do kolika let byla jste v táboru? Ne, můj tatínek byl. Jo, dobrý. Váš táta byl v táboru, v Čechách nebo... V Německu a v Rakousku. Aha, takže přežil to nebo ne? Přežil. Přežil to? Přežil. Dobrý. A do kolika let? Do 83. Holandsko dělala, sociál, úklid, sociálka a tam dobrý, rasismus nebylo. Tam mi bavilo, tam jsem pracovala dobře, krásně. Důvod, proč jsi přišla, táta si umřel. A Holandsko mi bylo dobrou, rasismus nebylo nic, tak jsem přišla zpátky, jo? A kvůli tátovi volal. Pomoc, už chci tě vidět, dcero, nejstarší, už umírám. Žít na pohřeb. Tak jsem musela přerušit proceduru, já byl azyl, Holandsko, utekla jsem Česká republika.
3 malé děti, kluky. A tam jsem byla rok, Holandsko, a volal táta, že umírá, že pohřeb. Jak se říká anglicky pohřeb? Died my father. Tvoj otec. Já, otec. Volal, já jsem přišla domů. Přerušila jsem a už zpátky do Holandska mi nevzali. Že jsem přerušila proceduru. Tak špatný teď. Už 6 let nemám kde bydlet. Děti nemají kde bydlet, já nemám kde bydlet venku. V autě jsem bydlela, 3 děti dozadu a máma, táta vepředu, volant. A spali jsme tak. V létě takhle, stán, kemp, jo, a stán a do stánu, a stán. Kopni. Takhle, tu, takhle, kopni, tu. Proč? Příklad, jako tě na úrazu teď, jo? Slušaj. Proč ti černoši, jako Kubánci, bojovali svoje život ven? Svůj národ. Proč byli lidi, když už byli lidi, černoši byli? Za co? A proč my si nemůžeme bojovat? My za našu pravdu. Proč? Podívej se tady, černoši, co dokazovali? Proč teď Češi a jiní lidi jako byli, proč jen teď jedu za černošama? Tak, co mě baví, no, tak mě baví, dajme tomu, co mě baví, tak co mě baví, tak rodina má baví, děti, žena, mě baví, dajme tomu, pracovat mě baví, tak co ještě mě to baví, no, tak normální život, že aby som se snažil, aby čo, že furt nebudu stejný, treba něco, dajme tomu, pro děcka dělat, aby som se snažil, aby měli děcka z čeho žít. Bydlení, to, aby měli se starat o děcka, o ženu, o rodinu. Většina z nich žije dost podivně, jo. To jsou většinou podvody, krádeže a tak dále. Jo. Konkrétně tady někteří pracují takovým způsobem, že dělají jako, že mají firmu, nemají na to oficiální povolení, jo. To je jedna věc, vozí si sem dělníky ze Slovenska, kterým ve finále ani nezaplatí, co teda by si ty chlapi měli vydělat. Jo. Navíc nehledě na to, že tady jsou někteří právě mezi něma, který říkám, nemají na to povolení, okrádají stát, okrádají vlastně nás všechny. Jo. A to jsou další a další věci. A ve finále ještě je tady to, že tady dělají neskutečný bordel, okrádají lidi tady na zahrádce, určitý z nich zase. Poperou se tady, okradou, jo. Jenom jsou s nima potíže v podstatě. Když tady vlezou na zahrádku, je jich tady 5, udělají tržbu za 10 korun, škodu za 1000, a normální člověk sem nepřijde. Jo. A můžou být rádi, že jsem tady běžte se podívat do jiných hospod. Je vykopli okamžitě. To si ani nedovolí otevřít dveře od té hospody. Jo. Jeden problém, 1, 2, 3, všichni problém. Nejenom jeden, všichni problém. Jo. Celá rodina, komplet. Rozumím. Jo. Na všechno mám. Podívejme se, žijeme z práci. A teď, či to je Češka, či to je Ukrajinka, podívej. Jako, když půjde moja žena, jo? Moja žena je byla, jo? 100% byla, jo? Když půjde moja žena do krámu se zeptat, či je práce, pově, že není. Zeptat, co jste, paní Češka či Ukrajinka? Pově Češka. Nebere. Když půjde Ukrajinka, bere,
Jaký důvod? To je rozdíl, že je moje manželka Ukrajinka? Jaký důvod? Já jsem takhle, bydlela jsem zatím na Slovensko. No. Narodil se mi tam první dítě, to je Jaroslav Puška. Potom po roce se mi narodil Karel Puška, syn druhý. Potom se mi narodila Renata Pušková, to je dcera moje. Hlavně rodina. Jak jsme společně pohromadě, tak dobrý. Jak jsme každý zvlášť, že nestýkáme se a tohle, jo, že daleko jsme od sebe.